svůj život žiju jako jedno velké dobrodružství. Jmenuji se Jakub Nešetřil. V roce 2011 jsem založil firmu Apiary společně se svými kamarády. Vlastně za posledních 6 let jsme ji vybudovali do mezinárodní firmy. Vlastně máme zákazníky po celém světě, po 190 zemích na světě. A v roce 2016 jsme tu firmu prodali velkému nadnárodnímu koncernu Oracle. Dneska mám na starosti vývoj všech API produktů v rámci společnosti Oracle přes týmy v Maďarsku, v Indii, v Čechách i v Kalifornii. Hele, já už jsem kafe měl, ale možná bych dal klidně jedno ještě. Vyvíjet program před 10 lety znamenalo mít jednu verzi pro Windows počítač. Ale dneska ten samý program, třeba Microsoft Office, znamená mít jednu verzi pro tablet, jednu verzi pro smartphone, a jednu verzi třeba i v hodinkách, jednu verzi na desktopu, potom nějakou verzi v cloudu. A všechny tyhle ty programy si mezi sebou musí povídat. Každý program, co máte v mobilu dneska sebou, a většinou jich máte desítky nebo stovky, tak si povídá na internet s nějakýma jako dalšíma programy, vyměňují si data. A ten způsob, jak tohle dělají, je přes rozhraní, kterému se říká API. To pomáhá programům spojovat se dohromady. A my jsme vlastně pochopili, že vyvíjet tyhle API je složitý, a vyvinuli jsme nástroj na návrh těchto APIs, který programátorům všude na světě pomáhá tyhle APIs udělat. Já se tady do té budovy vždycky rád vracím, já jsem vlastně chodím od dětství za tatínkem k ním do kanceláře, a tenkrát to pro mě byl velký vzrušující svět matematiky, a vždycky se mi tady hrozně líbilo. A tatínek se tím nerad chlubí, ale je to asi jeden z předních českých matematiků, má spoustu ocenění z Čech i ze zahraničí, a vlastně vedl tady dlouhá léta katedru aplikované matematiky, a tak pro mě ta budova má speciální význam. Já vlastně o mnoho let později jsem tady i studoval v dospělosti, a vždycky se sem rád vracím. Já jsem se teďka vzpomněl, v téhle místnosti tady vedle, když mi bylo 15, tak jsem poprvé v životě viděl internet. No, já jsem poprvé internet viděl v Izraeli. Jsem byl v Tel Avivu svého známého Nogi Alona, a ten mi ukazoval, jako prostě říká, hele Jariku, tohle to je zajímavý, a to nebyl Google, to bylo předtím, já nevím, něco od A se to dělá. Atavista, no, no. To byla Atavista, a říkal, to je zajímavý, a říkal, koukej, co se s tím dá dělat. Já jsem koukal, oči jsem měl na vrch hlavy, jakože co všechno dokázal najít, jako nikdy jsem si nemyslel, že za pár let to bude. To budeme mít doma. A já jsem si nikdy nemyslel, že to bude moje živnost. Obživa. No, tak vlastně jsi to pochopil docela brzo. Tak já jsem příznivec Apple v posledních asi 20 let. Moc se mi líbí, že se starají o to, abych s technikou neměl problémy a řeší problémy za mě. A já jsem slíbil rodičům, že jim budu dělat technický support, jenom když budou na Apple. Za mě palec jednoznačně nahoru. Já jsem byl vždycky na straně Star Treku proti Star Wars, a mně se na tom hrozně líbí ten optimismus té lidské budoucnosti, že to nakonec vlastně všechno dobře dopadne a lidi budou inteligentní a budou používat vědu. Já jsem teďka na dietě, takže bych měl odpovědět asi jinak, ale tlačenka je prostě nezastupitelná a k pivu jednoznačně palec nahoru. Je, no Trabant je na dosmrti zvěčněný v Kolujovi, kde se zapsal, myslím si, do světového povědomí i v zahraničí, a je to ta největší romantika z doby komunismu.
Já jsem nechodil cvičit nikdy a vlastně mám za sebou 6 let, co jsem té firmě dával úplně všechno. Mezi tím, že jsem vychovával dvě malé děti a rozjížděl firmu v Čechách i v Americe, tak jsem nedělal vůbec, ale absolutně vůbec nic jiného. A vlastně na začátku tohohle roku mě to dohnalo. A nevím, jestli to kombinace toho, že jsem vůbec nic nedělal a společně se stresem. Byl jsem jako 2 měsíce v nemocnici a došlo mi, že s tím musím začít něco dělat. Takže jsem vlastně vybral tady železnou kouli, chodím jsem strašně rád, chodím jsem 5 dní v týdnu cvičím, 5 dní v týdnu běhám. A, no a zatím mě to hrozně baví. A tak doufám, že to tak vydrží. Já jsem se narodil tady v Roztokách u Prahy, ale s tatínkem jsme jezdili po univerzitách a bydleli jsme už, když jsem byl malý, v několika zemích. Potom jsem sám bydlel na Novém Zélandu, tam jsem si našel manželku. A když jsme se odsud z Roztok přemýšleli, že se budeme stěhovat do Silicon Valley, a tak jsme se toho ani příliš nebáli, protože už jsme s tím měli zkušenosti. A jedna věc, co mi došla v Silicon Valley, je, že programátoři mají velkou sílu změnit společnost. Tam se to děje na dennodenní bázi, ale je to takový trend, který vzrůstá i v dalších zemích a mělo by se to dít i tady v Čechách. A když jsem přemýšlel o tom, čemu bych se trochu chtěl věnovat teďka, když jsem prodal společnost, tak si myslím, že tady bych mohl zužitkovat nejen můj kapitál, ale i svoje zkušenosti. A jeden skvělý projekt tady třeba dělá Michal Bláha s Hlídačem státu a já doufám, že jich takových bude víc. My jsme vždycky věděli, že se budeme stěhovat zpátky, ale lidi se mě často ptají, proč se vrátili, proč jsme nezůstali v Silicon Valley. A já myslím, že se tady žije krásně. A je tady bezpečno, je tady i docela bohato a já myslím, že tady může být ještě líp.